Ahoj, tady je Nika a jsem tady se zcela novou sérií. Někteří z vás možná poznali, někteří si přečetli nadpis, takže vědí, o co jde. Bude se jednat o let's play ze hry Sims 4 a bude to taková Fallout Shelter Challenge, dá se říct. Postavíme se svůj vlastní vault a v tom vaultu budeme mít lidičky, kteří tam musí nějakým způsobem přežít. Samozřejmě máme nějaké pravidla, kterými se musíme řídit a podobně, ale k tomu se dostaneme. Náš malý nový vault, vlastně on tak malej nebude, teda původně měl být malej, ale není malej. Zatím nemá číslo, takže pokud máte návrhy na číslo vaultu, který by mělo mít, určitě ho napište do komentáře. Ten člověk, který bude mít nejlepší nápad, který nakonec vyberu, tak určitě ho zmíním v příštím videu anebo v některém z následujících videí. A pokud budete mít nápady, jak třeba ještě vylepšit ten vault, nebo jak ještě zpestřit, nebo i stížit život našim simíkům v našem vaultu, tak určitě dejte vědět. Stáhla jsem pro tohletu stavbu spoustu custom contentu. Teď jsem to řekla úplně šíleně, ale doufám, že mi rozumíte. Snažila jsem se sehnat jak přímo faloutí věci, ale ty se skáněly docela blbě. Dají se sehnat hlavně na dvojku a na trojku, ale na Sims 4 tolik těch modů není. Podařilo se mi sehnat nějaký nábytek, spotřebiče. Třeba zrovna tady vidíte, že v kuchyni je originální faloutí sporák a lednička. Později, až se tam vrátíme, tak tam budeme dávat i stůl a židle, které jsou taky faloutí. Sehnala jsem taky počítače, nějaké další jakože gauče a podobně. Jinak jsem se snažila to držet hodně takovým rustikálním stylu, případně jsou tam betonové zdi, betonové podlahy nebo kovové podlahy. Eventuálně jsem stahovala třeba tady ty sloupy na chodbě nebo to podloubí takové. To jsou hodně futuristické věci, které jsou třeba určené na kosmickou loď. Snažila jsem se to prostě tak nějak skloubit, tu budoucnost s těmi 50. léty, kterými je vlastně Fallout, chci říct, inspirováno. To jsou vlastně zaseklý 50. léta. Jo, takže je tam vlastně kombinace 50. let teda s tou futurističností. Fuj, tady bylo. To je hrozný slovo. Doufám, že si rozumíme. No, paní, tohle už je naše kuchyně. Už tam vidíte sedět první siminku, kterou jsem potřebovala vytvořit už předem, abych mohla vyzkoušet funkčnost různých věcí, jestli ten custom content, který jsem stáhla, funguje tak, jak má. Hned vedle kuchyně máme zahrady. No, zahrady. Je tam hejno květináčů pod světýlkama a pod zavlažováním, protože samozřejmě nebudou moct simíci opustit vault, protože venku je nebezpečná pustina, takže musí být absolutně soběstační. Takže tady si budou pěstovat jídlo, popřípadě nějaké květiny. Původně jsem to neměla v plánu, nakonec jim teda umožním, aby mohli obchodovat s venkovním světem, proto ale možná jenom jednou za týden. Jaký den, to se ještě domluvíme, pravděpodobně to bude pondělí nebo pátek, kdy náš vault navštíví obchodník. Tím pádem budeme moct nakoupit, případně prodat nějaké suroviny, co jsme třeba vypěstovali, nebo si koupit třeba nový nábytek a podobně. V jiném případě to možné nebude. Jak jsem říkala, nebudou moci opustit vault, takže nemůžou vykonávat ani zaměstnání, které je mimo. To znamená, že prostě budou muset vydělávat věcmi, které jdou dělat pouze ve vaultu, takže malování, psaní, například můžou být youtubeři. Takový YouTube kanál z Voltu by byl zajímavý. Můžou hackovat. Určitě přijdu ještě na další povolání, zaměstnání, které budou moci dělat. Ale hlavně budou muset přežít. Tímhle je Sims 4 docela dost specifický. Je tady neuvěřitelné množství smrtí, které se můžou stát. Můžete umřít z toho, že je vám trapně. Můžete umřít z toho, že se hystericky smějete. Můžete dostat šok elektrický, když opravujete ledničku. Můžete uhořet, když vaříte. Takže tam je takových možností, jak umřít, že
splnit nějakým způsobem tuhle challenge bude hodně zajímavý. Přesná pravidla ještě nemám úplně vymyšlený, pokud byste měli nějaký návrh sem s nima. Navrhovala bych to vytvořit trošku jako legacy challenge, což znamená vlastně, že máte jednoho člověka, který ho řídíte a vlastně musíte jeho rod zachovat po 10 generací. Vždycky je určeno nějakými pravidly, jaký člověk může podědit jeho jméno, že to tak řeknu, nebo vést tu rodovou linii, že to může být třeba jenom žena, která je prvorozená a má třeba vlastnost, že je šílená, jo a podobně. Protože kdykoliv se v této challenge děti narodí, tak jsou jim vlastnosti určovány náhodně pomocí generátoru. Tohle bych chtěla dodržet, to znamená, máme máme obyvatele Voltu, kteří tam ze začátku budou bydlet s námi. A já bych chtěla, aby to byly jediní simíci, které si takhle vytvoříme podle sebe. Každé dítě, které se narodí ve Voltu, chci, aby mělo náhodně vybrané tyhle vlastnosti a charakteristické rysy. Jména teda budu vybírat sama a předpokládám, že i vzhled částečně, teda hlavně vlasy a oblečení budu vybírat já. Jinak obličeje jim chci nechat a podobně a tělo tak, jak to podědí po svých rodičích, aby to bylo co nejvíc, říct, realistický. No, nevím, co je na tomhle realistický, ale myslím, že se chápeme. Před chvilkou jste mohli vidět, že jsme postavili něco jako kanceláře, kde jsou počítače a takovou jakoby odpočívárnu, studovnu, kde můžou sedět, začíst se do knížky a podobně. A v tuhle chvíli už jsou předělané i stěny na betonové. Já jsem teda se rozhodla, že cihly nejsou tu pravé, chtěla jsem, aby to co nejvíc bylo jako Vault. Kovové stěny jsem úplně jako nesehnala, takže jsem se rozhodla pro ten beton, který pak nakonec bude vlastně i na zemi. Jediná kuchyně je taková ozvláštněná tím, že má tu kachličkový zdi. Ale zbytek jsem se rozhodla dělat co nejsyrovější. No, ale až se dostaneme do dalšího patra, co to bude něco. Volt je samozřejmě podzemí, protože je to Volt, jak jinak. Doufám, že mi pomůžete vybrat nějaký pěkný číslo. Mám ráda sedmičky. Byla bych ráda, kdyby se tam objevila sedmička, ale samozřejmě nemusí, netrvám na tom. No a co by mělo být tedy cílem této challenge? No, nechci hrát jenom za jednoho člověka. Chtěla bych v omezené míře teda ovládat všechny obyvatele Voltu. Ono, hrát už za jednoho je docela fuška, protože když tam bude hodně lidí, tak to bude docela zajímavý. Ale chtěla bych mít možnost hrát za všechny. Bude jich tam z začátku, myslím, že 7, jestli se nemýlím, maximum je 8. 8 je maximum, co si jim zdovoluje mít v domácnosti simíků. Vím, že existují módy, kdy můžete mít až třeba 20 lidí, ale jsou tam určitá omezení, které se musí velmi složitě a zdlouhavě třeba obcházet, pokud chcete, aby se vám narodilo mimino. Tak to prostě vás nepustí i přes ten mod. Musí se třeba ručně odstranit z domácnosti lidi, zase tam přidat a tak podobně. Je to docela hodně složitý, takže budeme se držet toho simíkovského limitu 8 obyvatel. Takže momentálně máme místo pro jedno mimino. A budeme vlastně se snažit přežít co nejdýl. Nerada bych dávala limit na těch 10 generací nebo něco podobného. Spíš bych si představovala nějaký časový limit. Že třeba tam musí přežít, nevím, 50 let nebo 100 let. Určitě mi napište svůj názor, co si myslíte, že by měl být ten cíl, jak dlouho by měli přežít. Případně, jestli bychom měli spíš mít cíl třeba, že se tam musí narodit, já nevím, třeba 20 dětí nebo něco podobného. Jakýkoliv názory uvítám, mám nějaké nápady. Pokud neporadíte, holci, nějak poradím, ale určitě bych byla ráda, kdybyste mi řekli, co si o tom myslíte a jak by to vlastně mělo podle vás být. Stejně tak uvítám i nějaké nápady na vylepšení, popřípadě zhoršení kvality života ve Voltu, nebo nějaké challenge, které jim můžeme ještě vymyslet, aby to měli trošku složitější. Tady, jak vidíte, jsme postavili ložnice a teď tady děláme něco jako koupelnu. Toto samozřejmě prostě záchodky a ložnice je společná, je to prostě Volt, není to žádná vila, takže prostě snažte se a nazdar.
co jsem ovšem chtěla říct ohledně těch dětí, je to, že problém je, že je vlastně ten limit 8 lidí. Takže když se nám teď narodí mimino, tak než budeme moct počít další, tak musí někdo umřít. Nebo musí někdo odejít. Což by byla taky možnost, že bychom mohli udělat třeba trest za to, že někdo spáchá nějaký zločin, nebo udělá něco špatného, že bychom mohli vykázat z valtu, nebo dejme tomu někdo bude chtít odejít do nějakého jiného. Případně bychom mohli vytvořit ještě i druhý vault, třeba nějaký luxusnější, do kterého se bude odkázat naopak za odměnu. Já mám spoustu možností, jak bychom tohle mohli pojmout, takže jakoukoliv radu určitě uvítám. Jak vidíte, do dotyčin jsem ještě přidávala nějaké věci právě pro mimina. Chci, aby bylo opravdu minimum věcí, které se simici budou muset dokupovat, aby to měli pokud možno připraveno, sice v tom jednodušším stylu, ale aby to měli připraveno. Takže tam mají nejlevnější prostě postele, nejlevnější postýlky pro miminka, nejlevnější nočník a tak podobně. Aby opravdu to mimino, pokud se narodí, tam mohlo být a nemuseli jsme hned něco kupovat nebo čekat třeba do pátku, než mu budeme moc koupit postel. Aby bylo asi trošku blbý. A tady stavím něco jako obývák a zároveň zájmovou místnost. Mají tady televizi, mají tu knihovnu a sem vlastně přijdou i různé hudební nástroje, mají tam šachovnici. Tady ještě mi zbývá dodělat židle a nějaké pak ještě další osvětlení. Různé drobnosti, které budu ještě dodělávat za kamerou, vy pak uvidíte určitě v prvním díle Let's Playe. Potom, co jsem dokončila, ten hrací koutek, tak jsem tady vytvořila vlastně takovou místnost, kde jsou všechny ponky a vlastně tvůrčí stoly. Tahle místnost nakonec vzala za své, což jsem ještě v tuhle chvíli teda nevěděla. Tady vedle jsem vytvořila tělocvičnu a potom jsem udělala ještě patro níže, protože jsem chtěla, aby měli možnost rybařit a měli jakoby iluzi venkovního světa, tak jsem jim dole udělala ještě jezírka. Tak vlastně najednou jsem zjistila, že bych chtěla, aby mohli taky plavat, což ovšem v jezírku nejde. A vzhledem k tomu, že Sims dovoluje pouze 2 patra pod zem, tak vlastně v suterénu už nebylo možné udělat bazén. Takže bazén bylo nutné umístit do tohohle patra, což jsem nakonec vyřešila vlastně smazáním té místnosti s těmi ponky, jako vidíte za chvíli. Simíci mají možnost rybařit ve všech 3 úrovních, řekněme jezírek. Jsou to jak obyčejné, vlastně tam si můžete chytit obyčejné ryby, pak jsou ty uncommon a rare. Stejně tak rybářská místa jsem ke každému jezírku umístila všechny 3, aby případně mohli ulovit prakticky cokoliv, včetně mojí milované a oblíbené krávokytky. Ani nevím, jak se v češtině jmenuje. Vím, že v originále je to Cowplant, ale jak to v češtině se to vývojáři nebo překladatelé pojmenovali, popravdě netuším. Ale myslím si, že v této utopické době a této budoucnosti, ve které vlastně simíci moji žijí, tak by měli mít určitě krávokytku. Bez krávokytky se nedá žít. Hrozně se na ní těším, až ji vylovíme a zasadíme. A taky mě baví, když ji zapomíte nakrmit a umře. Jak po ní vlastně zůstane jenom taková ta kostra, nebo ta krávají lebka obrovská v tom květináči. By bylo dobré si to pak tady někde vystavit. Třeba na chodbě by mohly být vedle sebe ty mrtvolky. To by bylo fakt fajn. Tak tuhle chvíli už máme postavený i bazén. Rozhodla jsem se, aby to bylo zajímavější, že bazén bude mít vlastně prosklené stěny. Udělala jsem tam okna. Takže kdo bude dole si relaxovat na pláži, tak může koukat na toho, kdo plave. Je to maličko úchylný, uznávám, ale proč ne? Nebudeme to řešit. Jsem tam umístila nějaké ty zdroje. Naleziště jsou tam vlastně takové ty kmeny duté, kde můžete najít žáby a nějaké ty kytičky. A jsou tam i naleziště nerostů. Bohužel nejsou to obnovitelné ty zdroje, takže tam není možné, jakoby potom, co to vyčerpají, že se to časem zase objeví, je to potřeba opravdu znova, když tak umístit do toho světa, koupit to tam.
tady tu věc nevím, jestli budu dokupovat, vzhledem k tomu, že to asi nepodléhá úplně jako nákupu u obchodníka. Že pochopu, že byste mohli naleziště koupit u obchodníka. Ale jako uvidíme. Ještě si to každopádně rozmyslím. Tady můžete vidět, že jsem koupila i stáhla jsem si mod, který umožňuje nákup vchodu do dolu. To je vlastně důl, do kterého když vlezete a najdete správnou cestu, tak se ocitnete na zajímavém a novém místě. A k tomu se určitě dostaneme. Já se budu těšit na všechny vaše návrhy. Určitě zkuste vymyslet nějaké pěkné číslo voltu. Pokud máte návrh, co by mělo být cílem téhle challenge a cílem téhleté hry, určitě mi to dejte vědět taky. Tady už máte celkový pohled na náš volt, zatím bez čísla. Já vám děkuji za pozornost. V příštím díle se seznámíme s obyvateli našeho voltu. Já vám děkuji za pozornost. Pokud se vám video líbilo, nechte mi like, případně nějaký pěkný komentář, ať už s návrhem, anebo i bez něj. A zatím se mějte pěkně. Ahoj!